někomu třeba 80 let, to neznamená, že není výkonný. Jo, jako prostě pracuje, může dělat cokoliv a jako úžasné věci, které lidi dělají. Moje paní nedávno se setkala třeba s krásnou bluzičkou, jo, jako velice krásnou udělala, to zářilost té bluzičky, ten život, jo. Dělala ta paní důchodkyně a co s tím, no. Ruční práci dneska nikdo si neváží, ale kdo si to obleče, to je vyzařování. Jo, takže klečení patří i takové ty věci. Takže i ty lidé v tom pokročilém věku pořád můžou. Nemocní lidé můžou, proč by měli ležet v nemocnici a lidé dostali? Budou pracovat, pokud můžou. Ale budou pracovat, protože chtějí. Nejhorší trest ve velkých společnostech, které byly v minulosti, bylo nepracovat, to bylo ideální. Když nepracoval, tak to byl největší trest u nás. Vidíte si, jaký je. Kdo nepracuje, je to tak. Takže tady jsou, zase je to v tom projektu. Tady je třeba i rámcově struktura takové organizace. Já se tím do podrobnosti nebudu zabírat, protože je to rozpracované a přijmět si hotovou věc se předloží zastupitelům. To není jako, že ten firm. Tady je prostě struktura organizace tak, jak měla být s pravomocí, s odpovědnostmi, je postavena. Každá ta část toho oboru, té činnosti, ať už je to úřad, ať už jsou to ekonomika, řízení, stavby, oprava, já nevím, statky, má vývoj. To znamená, že potřeba se zabývat ne ta práce, aby že vědci řekli. Věci mnoha hledy se nebude učit. Jo, protože všechny ty jedi, ty příroda i ty zvířata, všichni vědí, co mají dělat. Jenom lidé se pořád učí, takže věci na něco přijde a zjistí, že je to hloupost. Poslední objev byl perfektní, myslím, univerzita Cambridge, to je jasná. Přišla na úžasnou věc, že pro malé děti je úplně nejlepší optimální mateřské mléko. Jako, to říkám, to jsou úžasné věci, je to opravdu smutné. No samozřejmě, jo, je to v tom, ale ta doba je namyšlená, co je výhody. Jo, když si zeberete, že to vyzařování té přírody, kdyby příroda chtěla, tak z toho ženského prsku potyče med. Kdyby to chtěla, jo, ale jako prostě to by bylo jiným způsobem. Či kdyby děti potřebovali med, mají, jo, mají mateřské mléko, proč ho mají, to je další věc, ale to všechno je ve vyzařování. V té práci zlatý klíček, která je, se o tom to můžete dozvědět, je to prostě tak poskládané, tak, jak to moje duše vnímá. Tak je to mělo být, tak je to vyzařování zbytávání. Můžu mi to tom více, Peťa mi to kdysi říkal, já jsem to zapomněl, že pokud člověk je vegetarián, takže té půlí je potřeba mít, uvažujete, jak tam nastalo, nebo jsou nějaké čísla? Dívejte, já bych to řekl tak, vegetariánství, jako je, já bych to řekl, neberte to slovo náboženství jako něco negativního, jako prostě pracovní verzi. To je prostě světonázor nějaké jako člověka nebo skupiny lidí. Je potřeba vědět, jestliže je někdo vegetarián, proč to chce. A je to jeho osobní věc, jo. Jestli je půlí víc nebo míň, já vám něco řeknu, třeba vegetarián si něco vezme, ale nepoděkuje tím silám přírody. Neříkám každý. Jo? Že důležitější pro tu přírodu je úcta. Protože třeba viděl jsem u lidí od Hare Krishna, oni mají krávy a pijí mléko. A co s těma telátama? Protože bez telát mléko není. Jedna paní mi dokonce říká, já budu mět kozí chci, který budu vyrábět, od 300 koz budu mět. A já říkám, no a paní, a s těma kozákama budete dělat co? Říká, jaké kozáky, jak kozáky nechci. Že já budu měla koza mléko, tak potřebuji kozáky. To je prostě jedna slučí. A dostanete se k věcem, jo, které dnešní doba nechápe. Protože může být určitá skupina vegetariánů, může být určitá skupina masy, když to potřebuje, protože k tomu potřebujete určitou agresivitu, abyste udrželi i sílu. Takže se říká, je to určitá forma postoje člověka k životu. Ale já bych to nezaváděl, pokud se ti lidé nedohodnou a není to jejich vnitřní stanovisko třeba v té skupině. Ale není pravdou, že množství úrody závisí na tom, jo, co si lidé myslí. Protože dívejte, půda vám může dát třeba 10 metráků z hektaru pšenice. Ale jestliže se spojíte s vnitřními silami, s tím zářením, o které jste vedeli strašný závěr, nám se dá o to vyzařování. Jestliže vegetariánská strava vylepší vyzařování člověka, tak je to perfektní. Jestliže tomu člověku ale chybí na té cestě poznání ta část prožití, třeba s požíváním
dejme tomu masný výrobku mezi náma, dneska jako to maso není pořád. To si musí vykládat, protože třeba existuje halal a košer, jo, kde jsou pravidla úplně jiná, jo, jenomže to maso opravdu je pak darem. No, takže všechno, co příroda dává, je dár. No, takže se říká, co se týká té úrodnosti, úrodnosti je vztahu člověka, vychází ze vztahu člověka k půdě. Ne to, je, jaký je jeho světonázor. Takže to jenom, ale to je samozřejmě jsme. Se vším souhlasím a myslím, že i rozumím. Nešlo, tady byla otázka, někde tady to padlo, co s tím teda, ale já jsem někde zaslechl, že musíme změnit preference. Že když společnost bude preferovat jenom rýži, tak samozřejmě na to doplatí. My preferujeme peníze, dříve později na to doplatíme. A tady byl nějaký model společnosti, třeba na té vesnici, kde se preferuje procentuálně. Já jsem jako neměl na mysli, že by se měl zrušit masovýroba nebo mléčná výroba a podobně, ale byl to nějaký model, který něco nějakým způsobem preferuje, a pak je skupina lidí, která preferuje být třeba posun k tomu vegetariánství. Tak mě zajímalo jenom, jestli i se dělali nějaké kalkulace, že ten model, když tam dosadíte nějaké proměny, tak vám vypadne, že stačí třeba 200 hektarů té půdy. A bylo by víc lesa třeba. Jo, to našlo mi o to, zeberte aby si. Všichni se změnili a preferovali. To by bylo zase další chyba. Já vám prosím, ono si třeba zeberte, že tady je to rozdělení něco na zemědělskou půdu a na lesní. Ale si zeberte, proč by nemohli mít ovocné lesy? A najednou jste úplně někde jiné. Místo ze zemědělské už nemáte na zemědělské, se tam máte na lesní. Čili zás ty lidé to určí, jako, co budou jíst. A musím říct jako jednu věc, to je naprosto jednoznačné. Jestliže člověk je vysoce ušlechtilý, tak stejně jako nejvyšším stupněm, jako jestli vyzařování rostlin v květu je to medové vyzařování a zpěrem, tak vlastně ta společnost vysoce ušlechtilá bude více klonit k té rostlinné stavbě, jako nebude používat živočišných těl. Protože živočišná těla jsou nástroje pozemských tvorů, ale když se bude člověk více vnášet v těch vrstvách a země se odlehčí jako taková, protože země se musí odlehčit, jinak bychom my v té hodě se nemohli hrnout, tak vlastně všechno to nastane. Proto je vývoj a my jsme třeba založili laboratoř Žína, kde se vlastně tímto způsobem toto měří, co má vyzařování, co nemá, co je vyzařování člověku prospěšné. To jsou metody za korunu. Dneska to laboratoř řekne, co stačíte a stojí to 10 tisíc, abyste si analyzovali. Jsou to metody za korunu a jde se cestou záření. Lehký vyzařování, to znamená vitamín. Jo? A je potřeba si všímat, pěkně to rozpracoval třeba následovní pana Steinera, nějaký doktor Buška. Jo? Spousta jednoduchých metod, kde se ukazuje, co je opravdu člověku prospěšné. Nejlépe v té soběstačné obci se objeví lidé, které budou vidět záření člověka, či není potřeba něco. Řekne, potřebuješ to, znáte léčitele. Někteří jsou dobří, někteří jsou třeba horší, ale většinou léčitel léčí pouze tehdy, když jsou přítomní léčivé síly. On nemá právo léčit ve svou barvě. Samozřejmě zdravotnictví je jedna část těchto věcí. Šťastný lidé síly jsou člověku obsažené. Důležité je, jak uvolňuje člověk sám. Já bych řekl, člověk má k ním přístup. To obsažené, to jsme říkal, že to má problém. Protože jestliže člověk třeba v hodně, kdy se otevře, tak ty síly mu přijdou. Jestliže člověk není schopen si poprosit o sílu, tak musí brát lidem. To znamená, všimněte si, jsou různé nátlakové systémy, kde se lidem očerpává vitální energie. Setkáte se s někým a jenom uvidíte už to naštání. Ale to naštání způsobuje, že se otevřete a ta energie proudí. On to nemusí vědět. To je to novelové upirismus a vlastně manipulace z energií. Za těch starých časů, jako to používali různé čarodějnictví a tak dále. Dneska je to normální a jmenuje se to dokonce i management. Jak vás je teda opravdu sílu. Ale ta soběstačnost především spočívá v tom, že jsou ta osobnosti, které září do kraje. Co dělají, to už je mnohořadé. Ale to souvisí přímo s tím jejich záření. Čili vidět to trošku z hůry. Jako nedívat se na člověka, jenom prostě jako na kus nějaké hmoty, která se valí, která myslí. Zoberte si to malé dítě, když se podívá na tu babičku, jako to s ní mluví úplně otevřeně, přirozeně. Když teda třeba můžu říct, zase tam jen tam může vykládat. To se neví. Ale znovu, toto je návrat k přirozenosti. Ale ne návrat do přírody, protože my prostě nepolezeme na stromy. Dnešní doba je o něčem jiném. Čili my musíme využít tu dobu a vyčistit a zbourat to, co je brání rozvoji lidského života, to, co brání rozvoji země a nastavit věci, které opravdu to mohou pozvednout.
Možná si myslíte, že to vyzařování je jenom nějaké něco slabé okraje. To vyzařování má za tisíce taky vliv, že vlastně i tu zem zatlačilo do hlubšího vyzařování. Dokonce celá sluneční soustava je poškozená naším způsobem života. Protože nejenom, že ovlivňujeme druhé lidi, ale my ovlivňujeme celou tu přírodu svým způsobem. Takže člověk na Země je druhé slunce. Žel je, jak je. Příklad s malým dítětem je úžasně instruktivní. Děti. Třeba moje dcera, babička s ní hovořila a ta dcera se na tu babičku podívá a říká, babičko, ty si na mě plývá. Jo, řekne to normálně. A představte si, kolikrát někomu z času něco čouhá, jo, já nevím, kus trénerů, když to zebrou, a my, nám je hloupé mu říct, čouháky, srnirky, čouhájky, skláhat trénerky a takové věci. Je spousta těch příkladů a to je ta přirozenost. Vycítit atmosféru člověka, co vyzařuje, a říct mu, co mu chcete říct. A jenom říkat, já třeba s mojí paní hovořím, nebo snažíme se hovořit o problémy, protože řekněte, kde problémy nejsou. No, když je nám dobře, protože z toho dobře si můžete spadnout, ale když je vám zle a ještě vás někdo pumpne, jo, tak jste na hraně. Pak přijdou všelijací odborníci, rozeberou vás do šroubku a naimplantují vám úplně jinou osobnost. Já z mé strany bych nepokračoval, nebo že to opravdu je téma na mnoho času, já si myslím, že to, co jsem vám chtěl sdělit, to jsem vám řekl. Pokud někdo chcete, ať už je to z té oblasti o těch jiných vyzařování, či o těch silách, které ovládají Zemi, ať už je to ten projekt soběstačnosti, nebo ten management, kdyby se to mohlo dělat, je vám to včetně této prezentace, je vám to v dispozici, můžu vám to vypálit na CDčko. S těmi zastupiteli to bylo tak. Nejprve jsem dal k dispozici třeba velkou obecní fondu. S těma lidmi jsem stál, protože jsem znám se s těma lidmi, protože jsem zastupitelský výrobil. Teď je tady nezastupitelstvo, to nemají. Čili v podstatě jsem si našel, jak to předat. Takže jsem to oficiálně předal, jako prostě jako už nějaké občanské združení, předal k tým, že ať se na to podívají a že dáme si k tomu diskuzi. No a jednou podle potřebí nic. Tak jsem tam šel znovu, jestli teda vůbec akceptuji, nebo je to zajímá a že můžu dělat přednášku. Tak jsme nachystali přednášku, udělali přednášku. Kromě starosti a jeho asistenty, tam nebyli nic zastavit. Nevadí přednáška, byla jakýmsi způsobem se prezentovala, Šťouralové to byli, že vlastně chceme zavést komunismus, protože jsme se bavili taky o majetku. No nic, neposunul se to dál. Uplynul mi si tak půl rok, nic se znovu nedělal, tak jsem zase šel na zasedání zastupitelstva. Ty starosta mluvil o spousta problémů, které mají. Já říkám, a proč jako, teď mě řekněte aspoň jednu věc, proč teda nepřijete něco, kde skupina lidí, místo abych jezdil po světě a radil, budu tu hodnotu vidět tady v té obci. Říkám, jak to rozběhneme, tady je to všechno napsané. Tak mi řekněte, mně stačí, když budete ochotní s náma založit občanské sdružení, nebo obecně prospěšnou společnost. My si peníze, práci, způsobí se ženy. Není potřeba, abyste vy se s tím dělali. Protože vy se sejdete raz za měsíc, co budete dělat nic. Řekli, že se sejdeme s nějakým pánem, jo, který byl na zastupitelstvu, měl ten intraviátor věc. To dneš na první. Já ještě třeba možná ještě specifikoval teda, jaké postupné kroky jsme na začátku té obci nabídli, jo, jako? Dívejte, na začátku ta obec měla, dostala ten projekt dispozici s tím, že přijdu na zastupitelstvo a pár větách vysvětlím, o co tu jde. No, já jsem na to mohl zopakovat, to jste mi tak řekl. Jo, tak to. No, ono je to v tom úvodu toho projektu, jo? Tak já už si to teď jako vzpomínky nepamatuji. To je základní myšlenka. Víte, základní myšlenka je v tom, že pokud chceme něco dělat, jo, musí mezi náma vzniknout něco, že to chceme dělat, jo, to chtějí. My si pak můžeme rozdělit úkoly, ale chcete, aby v té obci bylo víc lidí, větší zaměstnanost, aby to odpovídalo i volebnímu programu, který jste si dali. Jo? Nic jiného než volební program, ale ten volební program je prostě jenom finta. To není, že se to zrealizuje. Tak ty prvky z toho volebního programu dotáhneme do konce. A tam není vůle. Já jsem 8 let starostou byl, ale dotáhl jsem půl stěnice. No ale to je vynikající. Jo? No tak to neříkám kvůli pochvále, každý se chová jinak, jo. Ale jde mi o to teda, co konkrétního jste nabídl, jak, co mě měli dělat, na co mě vlastně, na čem to uvízlo.